To byl hodně silný zážitek, no, protože já jsem si jako řekla, aha, takže já tady jako prostě letím do Bulharska to, abych se tady hodinu ohřála a pak já letěla zase domů. takže to bylo hodně takový jakože zklamání v jednu chvíli. A já jsem to asi tak, vždycky, vždycky jsem to měla v sobě, to bych chtěla říct ze začátku, a, ale já jsem to jako někdy nevěděla, já jsem že jo, z, z malé vesnice a podobně, takže ta in, informovanost tam byla úplně minimální a takže já jsem si vždycky myslela, že jsem jenom divná, pak jsem jako měla, ty coming outy jsem měla vlastně dva ve skutečnosti první byl ten, že jako jsem teda na kluky a druhý byl ten, že jsem uh, transžena. Většinou dokud nepromluvím tak že ta je vysoká, ta je potetovaná, nic jakože, že by někdo jako na mě blbě koukal nebo mi nadával a většinou když promluvím, tak mě občas ten hlas jakoby prozradí až, takže do té doby je to vlastně super a když teda to Poznaj nebo pochopí, tak většina těch reakcí je fakt pozitivních. Já se jako nesetkávám úplně s negativníma reakcemi. Ahoj, já jsem Karen a mým dnešním hostem není nikdo jiný než Zoe Black z Big Brothera. Zoey, děkuji, že jsi přišla. Taky děkuji za pozvání. Skončilo to? Nevyhrála si? Ale než se k tomu dostaneme, k tomu momentu, abych se vrátil na začátek, s čím ty jsi šla do Big Brothera? S jakými pocity? Upřímně upřímně to bylo takové uh, rozhodnutí z ničeho nic. Jako ze dne na den? <coughs> ze dne na den. A spíš jsem to tak že zkusila. A říkala jsem si, že to, to je blbost, to mě přece jako nevezmou. Jako Proč by že... tě nevzali? Dobře? Já nevím, já jsem měla takový ten... To by skočili, ne? <coughs> já, těžko říct, <coughs> ale pak to jako šlo hezky až vlastně do toho výběrového kola. Každopádně spíš, spíš ten důvod, proč jsem se přihlásila, i když si spousta lidí myslí, že to byla výhra, tak to bylo spíš to, že jsem vlastně chtěla lidem ukázat, že transrodoví lidé jsou úplně normální lidé a aby jsme byli to společností jakoby přijímaní. Takže já si myslím, že vzhledem k tomu, že jsem se dostala tak daleko, tak, tak určitě, určitě tam ten pokrok je. A ten začátek to musel být docela studená sprcha. Já se... Ten první díl? Ten první, díl, no, je, ten je. první den vlastně si tam vešla. Všichni ha-ha, hu-hu, kámoši a no, najednou bum. A pak jdeš domů. Jdeš domů. Hmm. Já to byl to bylo, to bylo hodně silný zážitek, no, protože já jsem si jako řekla, aha, takže já tady jako prostě letím do Bulharska, to abych se tady hodinu ohřála a pak já letěla zase domů. Takže to bylo hodně takový jakože zklamání v jednu chvíli. A zároveň jako by jsem si říkala, no jo, tak kdo jiný, že jo? Byla jsem ta nejjednodušší, volba pro ty spolubydlící, protože většina těch lidí jako neví, jak s váma má mluvit, jak s váma má jednat, jak k váma má přistupovat a nevědí, co od vás očekávat. Tak většinou uh, to tak bývá tady v těch reality shows, že tyhle jakoby, lidi, co jsou něčím jiný, tak většinou jdou z kola ven první. A víš, kdo to byl? A jo, koukala jsem se na ten první díl. Koukala, no. Zvědavost. Uh, no, ne, tak já jsem chtěla celkově se na to podívat, teda nestihla jsem to vůbec kouknout ještě, je tam spousta dílů, ale spíš jsem chtěla vědět, jak to působilo z pohledu diváka. A kdo to byl? Já si to To bylo Já vždy, upřímně. Tereza, stoprocentně. Ne, te, te, Tereza si myslím, že to nebyla. Hmm? Ne, Myslím si, že to byl František, a že hmm. se nemohl nějak vyjádřit vůbec. Proč? Ne, kecám, to bylo až potom vlastně. <laughs> já vůbec, já, já jsem to úplně vypustila, ale. Jako A řešila to, to potom, protože se stala potom paní domů? No, jsem, ne, vůbec ne, jsem to neřešila. Vůbec. Já jsem to jako chápala na jednu stranu, přesně z toho důvodu, co jsem ti tady řekla, že, že, že prostě jsem to jako nečekala, ale tak někde v hloubce jsem tušila, že to třeba být já můžu z tohohle důvodu. Takže já jsem nebyla naštvaná a mým úkolem v tu chvíli právě bylo ty lidi přesvědčit o tom, že, že jsem poje v pohodě. A ty se zvrátila jako paní domů, nepřišla ano. žádná msta, vlastně, co by jako někteří mohli čekat. Že vůbec vůbec. Naopak si vlastně vyšla ven s nima do uh, toho kempu. Jestli no. nepletu, tam <těk> to ano, ano. Byla to taktika? Nebo jsi opravdu taková, že vlastně jako jsi nechtěla být v pohodlí za tím, co ostatní budou? To nebylo o tom, že bych nechtěla být v pohodlí. Asi bych to ani nenazvala taktikou. V tu chvíli jsem prostě cítila, že prostě OK, byla jsem tam prostě daná, tak prostě to zvládnu. A i pro mě to byla nějakým způsobem výzva. A proto jsem zůstala vlastně v tom kempu. Jak mu jsi dokázala uvolnit na tom začátku? Ty jo, na tom začátku to bylo docela těžké, ještě když jsem hned byla navlečena do, do oblečení, který, v kterým jsem se úplně necítila komfortně, tak uh, začátku to bylo takový těžký, ale jak jsme byli jako v menší skupině u toho ohně, tak jsme si tam tak hezky jako popovídali, tak to pak už bylo v pohodě. Tam se budovaly ty vztahy? Já si myslím, že, že, že asi jo, že určitě jako se budovaly stehy jak v hotelu, tak v tom kempu. Já nevím, s kým tam byla. Na tom začátku Standa Andrej, Tereza, což nebyla tvoje skupina, ale jako Standa, Andrej, Tereza nejsou zrovna. Takhle, ono to tak na začátku vůbec nebylo, to se jako ukázalo až časem. Na začátku, tím, že jsme se vlastně poznávali, tak já nedokážu říct, že ten byl špatný, ten byl takový, a ten byl makový. To bylo prostě, že jsme se fakt jako poznávali reálně, takže tam jsem ještě nedokázala říct. Tam to vlastně začalo nejvíc gradovat až v tom druhém týdnu, kde jsem jakoby už dokázala mít na někoho nějaký názor. Nesoudím knihu podle obalu. Vy jste měli vlastně jako hodně eh, hluboký, hlubokou řeč s Terezou, která hmm nejvíc to jako špatně snášela, přišlo. Jak no. to pro tebe bylo, vlastně vysvětlovat někomu, s kým máš být v jednom domě, čím jsi prošla a že tě nemá soudit? Pro mě to jako těžký nebylo. Já jsem, to byl jeden z důvodů, proč jsem tam jako bych chtěla jít, protože jsem tak nějak tušila, že tam určitě bude někdo, kdo to nebude akceptovat nebo to nebude chápat. Takže pro mě to bylo takový, že se pokusím prostě ukázat, jak věci jsou, protože většinou to vzniká tak, že lidi nevědí, jak ty věci chodí, jak ty věci fungují. Takže vůbec to jako nebylo nepříjemné. Naopak já jsem doufala a věřila v to, že to pochopí, protože já si myslím, že každý člověk kdo to má v hlavě v pořádku a je trošku empatický, tak to pochopí. Pochopila to, Tereza? Já jsem měla pocit, že ano. Já jsem měla pocit, že ano a měla jsem z toho i tak vnitřně radost, že, že to jako pochopila, ale pak vlastně až teď, když jsem vylezla ven, tak jsem se dočetla to všechno, to všechno a byla jsem trošku v šoku, ale na druhou stranu asi až tak překvapená jsem nebyla. To tě nejvíc překvapilo z toho, co řekla. No něco ve stylu, že se mi nejvíc pila krev, nebo tak. Což mě jako trošku mrzí, protože vlastně i, i když se mi jako nominovala a podobně, tak tam to bylo, tam to mělo své důvody. Tam vždycky musíte nějaký důvod prostě najít. A, a prostě tam to bylo ten její slovník, ta její výbušnost. A třeba když byla paní domu a nastavila na začátku prostě diktátorský jako režim a podobně, tam to nebylo vůbec nic osobního, i když, i když mě uh, odeřela možnost uh, soutěžit jako o paní domů. Hmm. Jo, takže samozřejmě, že chvilku ten člověk je z toho trošku jako špatný, proč já, proč já, když já byla ta jediná, která za ní vlastně vždycky šla a upřímně něco řekla, i když prostě byla paní domu, tak lidi, nikdo za ní nešel, aby jako jí řekl, takhle to prostě nedělá. Ale já jsem za ní šla a prostě jsem mi pomohla a poradila v tom, že takhle to prostě nedělej a lidi to nebudou přijímat. Musíš prostě jít tou hladší cestou. A bohužel, bohužel se mi pila krev. Byly to tohle ty momenty vlastně jako nejhorší, co jsi tam zažila, že ti někdo sebral možnost Určitě to nebyl nejhorší moment, ale ono se to tak jako všechno nasčítalo. Když jsem se jako tak zrekapitulovala tu svoji cestu tou soutěží, tak vlastně od toho prvního dne to byl vždycky nějaký klacek pod nohy, ať to bylo od spolubydlících, ať to bylo od té hry nebo od nějaký challenge. Tak to bylo ty klacky? No, tak na začátku to bylo to, že mě vyhlasovali, potom, potom když to vezmu od začátku, tak to byl ten kemp, kde jsem měla teda tu možnost, tak jsem tam zůstala, ale byla to taky velká zkouška. Pak to byla vlastně ta od Terezy, že nemůžu soutěžit mm. o paní domů. Pak tam od Karolíny byla vražedná nominace, pak jsem dostala brejle na, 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 oči, pak jsem sama vařila v kuchyni pro devět lidí. určitě tam toho bylo víc. Teď, tak Co v bylo v to rychlosti. nejnáročnější na psychiku? Ty jo, asi nejnáročnější byl ten týden, kdy kde jsem musela vařit pro devět lidí, to bylo dost náročný. Vem si, že vlastně doslova od rána až do večera jsem tam fakt skoro stála sama v té kuchyni a fakt celý den skoro. Tak mu mohli pít čaj a namazaný chleba já jsi, oni mi to, A to já právě taková nejsem, že jo? Já jsem prostě chtěla, aby jako měli dobré jídlo, aby jako byli v pohodě. A to bylo jako náročný a na konci tohohle náročného týdne jsem ještě dostala vraženou nominaci a brýle na oči, přes který jsem nemohla vidět. Tak v ten moment to, to na mě asi spadlo nejvíc. To byl pro mě ke takový... konci, takový... jestli to. to bylo... Ano, ano, to bylo. Ještě potom všem, že smutek, stesk, po domově, tohle všechno plus prostě člověk pak, jak má ty brýle na očích, tak fakt je sám se sebou a se svýma myšlenkama, takže jsem si to tak jako rekapitulovala. Pak jsem to samozřejmě vstřebala, ale ten šok na začátku byl šílený. Jsi říkala, že jsi vlastně tam šla kvůli tomu, aby si uh, lidem vysvětlila, vlastně, jako, že jste normální lidi. Uh, tak, ale já, jako, když jsem tě začal vlastně sledovat na Instagramu, díky Big Brotherovi, se přiznám, tak, s, tak mě přijde, že vlastně ty komunitě jsi hodně známá. Že já jsem viděl, že jsi byla na Mercedes-Benz Fashion mm. Weeku za hvězdu, v podstatě jsi tam byla pozvaná a tak, mm. tak, tak už předtím si určitě jako, předtím Big Brotherem si určitě jako tomu pomáhala. Uh, jo určitě, tak jasně. V... Ne, nechci říkat, že jsem byla známá v komunitě, ale dělám... Tak já, zpromeňu, já si, jsem tady měl Kristýnu, tak říkám, koho tam znala a ona, že tebe, že tvoje faninka velká, protože jsi dělala drag queen, říkám. Jo, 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 drag, drag jsem se věnovala vlastně 8, nebo věnuju 8 let, teď už akorát si neříkám drag queen, ale showgirl a vlastně dělám takovou kombinaci dragu a burlesky. Ale tam to asi začalo no, tím, že jsem vlastně byla jedna z těch prvních vlastně neodrack queens, když to tak nazvu. Co je neodrack queens? No to je takový můj vlastní, ten jako máte burlesku a neoburlesku, klasická stará burleska a neoburleska tu vlastně objevila nebo vytvořila Dita Fontys. Tak ten drag je takový ten oldschoolový, u nás známý jako travesty ale furt je to drag, ale je to old school, tak uh, takový ten novější, víc umění, větší jako perfekcionalismus, make up, uh, že je to víc takový jako dotáhnutý do konce. Hmm. Na jako vyšší Jako teďka proletěly ty jeho jsi... fotky? upřímně jsem to úplně nepostřehla. Já jsem věděla, no. že nějaká kauza taková byla, no. ale nějak jsem to jako neskoumala. Ale, ale jo, tak asi, asi se koukal na RuPaul's Drag Race". <laughs> A drag queen si dělala před operací, předpokládám. A, určitě no? ano, to, to, vlastně, to byl jeden z takových momentů, který mi jako pomohl konečně zjistit a rozhlasnout, kdo jsem. OK, a abychom vlastně vysvětlili, kdy vlastně jsi uvědomila, že jsi žena v mužském těle, kdy si to vlastně ten člověk uvědomí. Protože to není jako, že ráno vstaneš a rozhodneš určitě se, ne. že hmm. Určitě protože... ne, jak si to spousta lidí myslí, že to je moderní a podobně. Ale, ale já jsem to asi tak vždycky, vždycky jsem to měla v sobě, to bych chtěla říct ze začátku. A, ale já jsem to jako někdy nevěděla. Já jsem že z, z malý vesnice a podobně, takže ta in, informovanost tam byla úplně minimální. A, takže já jsem se vždycky myslela, že jsem jenom divná. Pak jsem jako měla, ty coming outy jsem měla vlastně dva ve skutečnosti. První byl ten, že jako jsem teda na kluky a druhý byl ten, že jsem uh, transžena. A já jsem vlastně, pak jako když jsem teda zjistila, že je to takhle, jsem na kluky, tak tam furt něco nesedělo, jo. Jakože byly tam uh, momenty, kdy jsem se úplně necítila komfortně, třeba v posteli prostě s těma klukama a podobně. Díky tomu jsem si říkala, že to je, to je prostě ještě jinak. Pak jsem se přestěhovala v 18 do Prahy a zjistila jsem nebo takhle objevila jsem vlastně svět drag queens a, a, tak a líbilo se mi to, začala jsem to dělat a pak jsem vlastně po pár letech zjistila, že vlastně to je, ten, to je, ta věc. Vlastně já nechci být ženou jenom jednou, dvakrát do týdne na show, ale, ale to je moje podstata, já vlastně žena jsem. To ti bylo kolik? To bylo, ty tuším, kolem 24. To bylo takový období, že jsem to dělala, dělala, a pak jsem to začala zjišťovat, a pak mi ještě dva roky třeba trvalo, než jsem oficiálně jako tu tranzici začala. Jak to přijala rodina? Nemyslím, jako... vlastně o, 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 oba dva oba ty coming outy. No. malá vesnice. Hmm. Jak, jak dlouho zpátky? To Tam ty, pál, pál let, to, to bylo někde, to bylo na střední škole, 16 třeba. A tak ten první coming out, to, ten jsem vlastně řekla, až když jsem se našla prvního kluka, do té doby jsem si říkala, že nemám prostě důvod. A pak jsem to teda řekla mamce a nějak se to jako provalalo doma, a to bylo jako v pohodě. Vlastně moje rodina je dost tolerantní a chápá a ten druhý coming out, ten... A, i milující. A milující, přesně tak. A ten druhý coming out, tam to bylo úplně, podle mě asi i jako jasný, jo. Tím, <laughs> že 8 let jsem dělala, co jsem dělala, tak to pro ně asi nebyl až takový šok a když jsem vlastně mámě volala, když jsem měla po první schůzce ze sexu ložku a, a dostala jsem vlastně žádost o změnu jména a podobně, už to bylo jako ofiko, tak jsem mi to zavolala a ona mi vlastně řekla, že dítě já jsem vlastně vždycky měla dvě holky na jednu, takže to přijmuli krásně a... a ti to byl pocit? Vlastně? Neskutečný. To je jeden z nejšťastnějších vlastně momentů mého života ten, když jsem poprvé šla na sexuologii a vlastně mi sexuoložka řekla po 10-15 minutách rozhovoru, že tak tady, tady máme asi jasno, já vidím krásnou silnou ženu a, a prostě pojďme, pojďme se na to jako vrhnout, pojďme dát žádost na změnu jména. A vlastně jsem ten průběh měla docela hladký, tím, že už jsem vlastně měla ten coming out v té společnosti, že jsem vlastně dělala ten drag a tak vlastně můj šatník i tak byl víc dámský než špánský, tak, tak, to pak šlo všechno hezky hladce. A jak dlouho to trvá, to, vlastně ta, vlastně to proměna? Je, to je právě hrozně jako individuální. To záleží, jak jakoby, asi jak moc dokážete přesvědčit lidi okolo vás, že to tak je, bych řekla. U tebe to asi problém nebyl. U mě to problém nebyl, tam to bylo všechno fajn. Tam pak jsou jenom čekačky na psychologické vyšetření, nějaký lékařský a podobně. Než začnete vlastně brát hormony a když začnete brát ty hormony, tak uh, rok musíte podstupovat tu hormonální léčbu a po roce můžete předstoupit před komisi, kde ještě se obhájíte naposled, že vlastně jste, jste prostě transa, že jste v tom jiném těle a když vlastně tam projdete, tak můžete jít na tu operaci. A co tam chtějí? Vlastně ta, ta komise, co to je za lidi, která tam sedí? To je za mě, nebo... za mě je to taková... Bylo to docela vtipný, upřímně. Jsou tam nej, nejlepší jako sexuologové, psychologové, nějaký doktoři, co dělají ty operace a podobně. Je to složený právě tady z těch lidí. A je to prostě vtipný. Tam přijdete, sednete si, takhle kolem vás prostě sedějí lidi. a a já jsem tam přišla, sedla jsem si a čekala jsem, že se mě někdo bude ptát a bylo ticho. Říkám, tak jsem tady, tak se můžete ptát. No, proběhlo tam pár otázek, pak tam prostě byl doktor. Jeden doktor, který byl docela dost ostrý, já to většinou mám tak, že jak se lidi chovají ke mně, tak se chovám k ním. Prostě Prostějně. to tam mám tak naučený. A on byl prostě ostrý na mě, tak jsem mu ostře odpovídala a bylo to něco ve stylu, jako by se mi snažil rozmluvit o operaci, jestli si uvědomuji, že to je rizikový, že prostě už můj sexuální život nemusí být takový, jako byl doteď, že prostě můžou být komplikace, může mě to poškodit na doživotí a podobně. Tak jsem mu samozřejmě odpověděla, že samozřejmě vím, do čeho jdu, že mám kamarády, načteno, nevím co, bla, bla, bla. No a posledně jsem vlastně zjistila, že to je doktor, který mě operoval. Protože když jsem se pak objednávala, já jsem ne, neznala v obliče, když jsem se pak objednávala do nemocnice, do Motola, tak jsem přišla vlastně na tu první schůzku a zjistila jsem, že to je vlastně ten pan doktor, s kterým jsme jako měli tuhle výměnu názoru, ale nakonec mě neoperoval on, ale doktorka, která, kterou on zaškoloval, takže... Možná operace proběhla, operace proběhla na, jedničku. na jedničku. Musím říct, že jsem strašně vděčná a šťastná za to, že to vlastně dobře dopadlo, protože je to fakt riziková operace a náročná, ale všechno vlastně probíhalo úplně v pohodě bez jakýchkoliv komplikací. No a vlastně ta proměna z muže na ženu je v mnohem pro mě jednodušší, než je to jednodušší než ženy na muže tam. Když se bavíme o té jako operaci toho pohlaví, tak určitě ano. no. Ale ještě to není tak daleko, že bys mohla mít děti mm. někdy. To se teď, myslím, někde testuje a zkouší, že jako přímo transplantace dělohy jsem se dočetla, ale to je samozřejmě všechno v nějakém začátku, takže to ještě bude asi pár let trvat. A řešíš děti? Proč partnera máš? A jo, jo, upřímně, neřeším děti. Neřeším děti, v budoucnu bych asi děti chtěla, ale až na to přijde, tak to řešit budu. Jak reagoval partner, když asi se nějakého měla, když přišla ta možnost vlastně ty proměny, nebo jako, když jsi rozhodla jako pro proměnu, tak si určitě byla v nějakém vztahu, nebo? No, já mám furt stejného přítele. Stejný mm. stále. tak takhle, my jsme spolu začali chodit, když jsem vlastně oficiálně tu tranzici začala. Mm -hmm. Neměla jsem po operaci, ale už jsem jako byla zoují a, a vlastně jsem začala tu hormonální terapii a od té doby vlastně spolu jsme až do dnes. Je to jednodušší určitě, než si vlastně pak hledat Někoho. No, jasně, jasně, právě. A on se hlavně se mnou prošel tím vším. Takže vlastně další z velkých hrdinů v mém životě je můj přítel, protože to všechno se mnou zvládnul. Bude svatba? Těžko říct, tak, tak. na zhlavy. <laughs> si to řešíte. Ještě jednou, Něsi svatbu? Si to Neřešíme svatbu. Ne. Ne. Mm -mm. Ta, co mě třeba překvapilo, vlastně u ty proměny, že teď byla výměna manželek. Já nevím, jestli to viděla, tak tam byl ano. je pán, jeden z partnerů. Ten manžel procházel tou proměnou. Já to jsem upřímně ještě tak mě překvapilo, že on po té, co projde proměnou, tak přijde o na, na, děti svoje. Což mě strašně jako překvapilo, že vlastně ten člověk... A to je, to je jako taky transžena? Transžena. Takže... Oni byli manželé, nebo jsou, jsou asi stále manželé? Jo, to já vůbec nevím. Tak... Já, vím, že, já vím, že mám teda kamarádku, která taky byla dřív jakože normálně muž od rodiny. Aha a že tam není žádný problém snad, že mají normálně střídovou péči a podobně. Hmm, to je, to mě třeba překvapilo vlastně jako nejvíc, že vlastně přiš, ten člověk přišel o právo jako vlastně hmm. na svoje děti, tak jestli tohle si jako tam no. je nějaká taková komplikace u tebe, že... To upřímně netuším. Tak, takhle do hloubky jsem to ještě nezjišťovala. Vůbec netuším, jak to je tohle. Hmm jaká je reakce lidí, vlastně společnosti celkově, když někam vejdeš nebo přijdeš, neznají tě mm. a poznají tě. Mm -hmm. Tak většinou, dokud nepromluvím, tak je, žež ta je vysoká, ta je potetovaná, mm. nic, jakože, že by někdo jako na mě blbě koukal nebo mi nadával a většinou, když promluvím, tak mě občas ten hlas jakoby prozradí až, takže do té doby je to vlastně super a když teda to poznají nebo pochopí, tak většina těch reakcí je fakt pozitivních. Já se jako nesetkávám úplně s negativníma reakcemi, což samozřejmě mě do určitý míry i překvapuje, protože jsme tady u nás v Česku, ale ono taky je rozdíl, když jste v Praze, kde ta, kde ta společnost je mnohem víc tolerantní, než když jedete na malo město nebo do města menšího nějakého. Ta kde ty lidi to úplně, no, kde ty lidi to úplně nechápou. Já díky Bohu jsem strašně ráda za to, že vlastně už je to tak daleko, že úplně nemusím řešit to, že na mě někdo blbě kouká. Většinou na mě fakt lidi koukají, protože jsem potetovaná nebo něčím výrazná. Ale anebo prostě pak, když promluvím, tak se třeba setkám na, na těch menších městech s nějakou negativitou. Mě tady Vítek vyprávěl, že ho na ulici poplivali. No, to je silný příběh, to se mi díky Bohu nestalo. Právě jestli tam byla nějaká negativní reakce nebo jestli lidi nadávají na sociálních sítích? Upřímně ani na těch sociálních sítích. Já jsem teda, když jsem vylezla z domu Big Brothera, tak jsem si pár komentářů četla pak jsem to teda zavřela říkám si, tohle nemá smysl. Tyhle, Co no tak je jako samozřejmě klasika, že jsem prostě chlap, že jsem zvrácená a podobně. Ale na druhou stránku tam bylo mnohem víc krásných jako pozitivních zpráv. Jo, a já jsem na tyhle ty věci by zvykla relativně už od nějakého prostě pubertálního věku, od nějakých patnácti, kdy na mě pořvávali prostě, když jsem byla na kluky a podobně, tak jsem se jakoby naučila tyhle ty věci filtrovat a nic se z toho vlastně nedělat, protože kdyby se z toho měla něco dělat, tak, tak vlastně ty lidi zvítězejí. Jo, tak, tak jim ukážu, že, že to vlastně není real a že vlastně to není ta moje podstata, jenomže tady jde o to, že ty lidi musí pochopit, že tohle to tady bylo už od jak živa. Jen dřív ta společnost tomu nebyla nakloněná. To znamená, že vlastně s tím nemohli jít tak ven. A teď tím, že ta společnost je otevřenější, tak se to samozřejmě projevuje víc a víc a ty lidi jdou s tím názorem svobodně ven. Hlavně ta medicína, jde dál a dál. A hlavně ta medicína, to je další věc, za kterou jsem strašně vděčná. Ty možnosti operací nebyly takový, jako jsou Přesně dneska, tak. ale by to nebylo vyskoušený, hmm. bylo to tak bezpečný, jako je to. No, to nebylo, dělá. ta úmrtnost byla strašně velká. Teď už se to vyplovalo a je to je to v pořádku, mnohem lepší. Bylo riziko nějak úmrtnosti? Určitě tam nějaký riziko bylo. Aha. Ne, neřeknu teď, jak jak procentuálně nepamatuju si to, ale bylo tam ty jsi šla do Big Brothera eh, prezentovat eh, komunitu, vlastně, ty jsi to tam nazýval komunitou, vlastně mm. vaši, když výtek, eh, tam byla ta kauza s těma eh, boxerkami, tak si říkala, že no. eh, to může hodit špatný stín mm. na tu komunitu, tak ty jsi tam šla vlastně jako reprezentovat, mm. jak si myslíš, že ti to, poda to podařilo a jestli jsi měla strach, že třeba tam uděláš ostudu, nějakou botu, Takhle, já jsem tam šla v první řadě prezentovat hlavně sama sebe, sama sebe a ukázat to, že jsem úplně normální holka a, a samozřejmě i tu komunitu jako takovou, tak to je s tím spjatý, že jo, aby jako lidi neměli předsudky, protože já si myslím, že dokud někomu neubližujete, tak přece nemusíte být hrozbou a... Když se budeme bavit o tomhle, tak jsou mezi námi i uh, heterosexuální lidi, kteří prostě mají nějaký problémy a podobně. Takže si myslím, že by se měl posuzovat člověk od člověka a ne podle orientace nebo nějaký uh, genderové identity. Takže to jsem tam hlavně šla od když se stala ta kauza vlastně s Vítkem tak ano, bylo to takový, že lidi strašně škatulkují a hážou lidi do jednoho pytle. A tím, že vy jste vlastně součástí LGBTQ plus komunity, tak, tak, ve většině případech vás hodí do toho jednoho pytle, že vy jste všichni úchyláci. Vy jste všichni úchyláci zvrhli, já nevím co. A takže přesně proto jsem pak měla tam takový ten stav, že když jsem prostě nevěděla, jak to bylo a i když jsem tomu nevěřila, že ten výtek měl takovýhle úmysly, tak i tak tam někde prostě máte hluboko, že odnesete to i vě, protože ta společnost tak funguje. A výtek není uchylák. Nemyslím si rozhodně, že je to <laughs> uchylák. Já jsem ho tady měl, je to Neveřím fajn Nevěřím tomu, výtek je skvělý, skvělej, skvělej vtipnej, teatrální člověk, empatický. Koho už nikdy nechtěla vidět z té Vily? Jestli tam někdo takový? je? Nemám to takhle u nikoho, ne. že bych nikdy někoho nechtěla vidět. Já i, i té Tereze bych tu šanci dala. Aha. <kly> jo, protože já s ní fyzicky fakt reálně problém nemám. Protože já, když odcházela z toho domu, tak jsem věřila tomu, že je na té lepší cestě, že bude lepším člověkem. A trošku mě zamrzelo, co jsem se dozvěděla, co za drama se dělo potom. Každopádně... Jaký drama se dělo potom? Že zam... no, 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 ty rozhovory a podobně, jo, jak ona ne. vnímá mě a podobně, to mi trošku zamrzelo, ale zase nebudu jí to brát, jo? je to její názor, já tady nejsem od toho, abych někomu deset tisíckrát omývala dokola, jak se věci mají, jak, když to prostě pochopila a pak prostě to zase nechápe, to už není můj problém. Možná to bylo divadlo jenom pro kamery, aby těžko, těžko říct, to bylo no. byla jako homofobka. Dejme tomu. To je dost, dost pravděpodobný, no, že, že si tím chtěla přibrat nějaký kredit, ale nevím, já až tak dobře ji neznám, abych jako dokázala do ní vědět. Byl tam to. někdo ještě, kdo se třeba přetvařoval? Přetvařoval. Že mně přišlo, že jsem tady měl. Vítka, tak ten mi říkal, že s Davidem si hráli na, jakože tam měli jako nadážky na sebe hmm. a pak z toho, co tam David třeba zval na Vítka, tak mi přišlo, že to i kdybych já hrál nějakou scénu, tak tohle nikdy nezazvu, protože... Jo, jako když to ještě bylo hraný. Když to ještě to bylo hraný. Že to jako dal hodně no, že To dal jako no, hodně to jsme z toho byli všichni hodně v šoku. Že když bych hrál něco, tak to neřeknu, protože že to... ve mně není. No. Jestli si rozumíme. Jo, chápu to, no. Těžko říct, no, upřímně. Jakože asi tam určitě nechci říct... Asi tam nebyly lidi úplně upřímní, ale myslím si, že to zároveň byla jejich taktika, což, což je asi pochopitelný, že některý lidi prostě mají takovou tu taktiku. Nechám si věci pro sebe a za dveřmi zpovědnice to tam všechno jako vysypu. Ale já jsem šla spíš tou cestou té upřímnosti. Jo, že když jsem s někým měla problém. Jo, kolikrát se třeba nestalo, že jsem za tím člověkem šla hned, protože jsem si to taky musela vstřebat v té hlavě nějak rozložit, ale ve většině případech jsem za těma lidma šla a byla jsem já ta, která jim to řekla většinou osobně. Že to, to by bylo zrovna nejvíc vyčítáno, že jsi tam pomlouvala. Jo, to, to, to jsem se taky dočetla, <laughs> že vlastně tři Gráci nedělali nic jiného, než pomlouvali, jenomže ty lidi by si taky měli venku uvědomit, že vy, když jste zavřený v domě dva měsíce, několik týdnů a už se poznáte po pár týdnech, dvou, třech, už o sobě víte vlastně všechno, tak je to sociální experiment a vy nemáte co jiného, než řešit jako situace v domě a lidi v domě, protože o tom to je. Jo, a to nebylo z mé strany rozhodně pomlouvání. A ani jsem se toho až tolikrát jako neúčastnila, prostě měla jsem nějaký názor na lidi a o tom to prostě je, to není žádný pomlouvání tohle. Byl to povedený sociální experiment z toho pohledu? No, ještě jsem to celý neskoukla, takže, takže to teprve usoudím, ale z toho pohledu toho, že jsem vlastně to celý zažila, tak určitě si myslím, že jo, bylo tam spoustu jako momentů, kde lidi jakoby prozřeli, kde lidi pochopili nějaký prostě svý nedostatky, že na kterých můžu pracovat. Tak, Co tak... Nebo... Tak Bára, Bára možná ty to, měla že měla no, u Barči to byl možná to, že měla ten problém, že si moc nevěřila, takže tam až tolik ne, ale třeba u Standy tam, bylo, tam byla nějaká sebereflexe a podobně, kde vám pak uznal, taky měl předsudky vůči mně, taky jako pak všechno super, takový ty by i kvůli tomu se myslím, že tam všichni jako šli, trošku pochopit tu svoji osobnost, a to, kde mají nedostatky a na čem zapracovat. Myslíš, že Katrin tam prošla nějakou sebereflexí? Určitě si myslím, že i Katrin prošla sebereflexí. Jak ty si vnímala, zrovna Katrin, největší psycho letošní sezóny, Big Brother? Já jsem čekal už jenom pro mě, jak veme nože do ruky, ale. No, to čekali rodinu. všichni upřímně. <laughs> Katrin, Katrin byla hodně crazy, ale, ale já ji mám svým způsobem strašně ráda a zároveň jsem mi v nějaký momenty fakt nedávala. A taky si myslím, že to svým způsobem byla na začátku její taktika, že, že ona prostě byla, byla ta, co tam poradila drama. Povedlo se jí to. Ale určitě se jí to povedlo. Jakože lidi okolo ní pak fakt už měli nervy. A pak už přišel další a další prostě moment nějakého nějakýho výbuchu a už jsme jenom valili očima, že už, už je to tady zase prostě. Jo, to byl taky ten důvod vlastně, proč ji pak nejvíckrát lidi nominovali. A nikdy protože nerypadla. to v tom domě nikdy nevypadla, no? Uh, protože lidi mají rádi drama. To vypadalo, že vlastně to možná vyhraje. No. jako i moc věřila, tam chodila a říká, tak tady to jsem vyhodila já, tady to jsem no. vyhodila já, tady to jsem vyhodila mm. Šel z ní strach třeba jako herně? Uh, já jsem z ní rozhodně strach neměla. Ne. Mm. Já jsem se jako by nebála. Vůbec, jako i, kdybych, i, kdyby mě porazila a podobně, tak prostě iris, iris já jsem k tomu tak přestupovala ale strach jsem z ní rozhodně neměla. Tam my jsme si pak hodně povídali, ona vlastně má taky docela silný ten životní příběh. A došli jsme k tomu, kde vlastně já jsem ji naposledy vlastně nominovala. A bylo to z toho důvodu, že strašně cítím, že ona si ty věci pořád nese sebou. Viděla jsem v ní tak trošku sebe. A chtěla jsem jí dát takový ten poslední kopanec do zadku, aby si uvědomila, že to prostě tak dělat nemá, že si z toho má vzít to nejlepší a použít to jako nějakou svoji sílu do budoucna. A, a tak. Skončila jsi ve finále. Hmm. Stříbrná pozice. Stříbrná pozice. To je podle mě ta nejhorší, co může být. No, je to takový, když už jste tak blízko, no. tak je to takový jako sladký zároveň, ale, ale já jsem strašně ráda. Já jsem strašně ráda. Já prostě největší výhra pro mě je to, že jsem fakt měla tolik lidí. Tolik lidí, co mi vlastně fandili, co mi věřili a co mě podporovali. Že to je asi pro mě ta největší jako výhra. A prostě teď jenom máknu a věřím tomu, že když máknu, tak do budoucna si to vydělám sama. Jako. Takže úplně v pohodě. Bála se, že když jsi šla třeba poprvé do toho, duelu nebo rozstřelu. Že po pojdeš, každý máte strach. Domů. Po každý máte strach, i když vám tam všichni okolo říkají, ne, ty prostě nevypadneš, to přece je blbost. Uh, bla, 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 ale vy tam sedíte a je to po každý jako pocit, že nikdo... v soutěži Big Brother totiž nikdy nevíte, co čekat. A, tím vlastně, jak se tam třeba chovala, nebo tím, že jsi transgender a nevěřila Já ty... jsem spíš myslel, že to bude podle těch předsudků, upřímně. Hmm. Ale, ale pak jsem se zpětně dozvěděl vlastně, že jsem byla jedna z největších drben, takže... Vždyť v Čechách vlastně jako reality show vyvolení vyhrál Vladko, mm -hmm. který byl hystericky hysterický gay. Mm -hmm. Aspoň to takhle se jako prezentoval no, yeah, jako yeah. v televizi a vyhrál, národ ho miloval. Mm -hmm. Tak jsem si moc vědět, že vlastně jako Češi jsou tolerantní. I e, když se o Čechách říká, že jsou rasisti, tak superstar vyhrál Vlasta Horvat. Takhle, jo, uh, jo, jo, jasně, ale tak člověk vždycky má, když by vnímáte a pozorujete na těch sociálních sítích, jak to ty lidi vnímají, tak uh, dost často vlastně čtete jako ošklivý věci. I na sebe Takže jsi četla? Já myslím jako všeobecně, obecně na, na, trans, no Ježiš, na sebe, po tom, co jsem teď vylezal z reality show, jsem toho četla spoustu. A rozhodně mě to nerozházelo, jo, takže, takže se lidi můžou snažit dál. Ale... Jsou výhrušky nebo nadávky? Uh, ne, výhrušky, spíš nadávky. nadávky. Mm. Jestli Když si ten člověk dá ten čas. No, to je, to mě třeba překvapuje. Jako, co, vede toho, co vede toho člověka k tomu, že má reálně potřebu vám na sociálních sítích napsat něco hnusného. Jakože co vy uděláte. Začnete se klepat, prostě, půjdu do, trans, do detranzice a bude ze mě zase jako kluk, nebo jako co to jde, to nejde. De tranzice je možná, Aha. ale už máte smůlu jako s pohlavím, ale jako normálně přestanete brát hormony, budete brát mužský hormon a jste zpátky. A ty seš jak daleko vlastně s tou proměnou? Jestli už je to konečný se vším, protože já si pamatuju, nebo se to ke mně dostalo, že ty, i ty peníze si chtěla použít. Vlastně... Jo, jo, tam, tam, tam jako mám pořád nějaký svoje dysforie tělesné, což jsou prostě nějaký křivky prsa, obličej, že ten obličej mám furt takový jako mohutnější a ono, obzvlášť, že jsem se pak viděla v té televizi, tak jsme se pak i s holkama jako smáli na hotelu, že to vůbec nejsem já, pro boha, já tam fakt byla tak úplně obrovská, jo. V televize přidávala, říkají, i pět, podle mě tak úplně, 50. Úplně, jsem si tam fakt jako přip... že jsem si pak vlastně říkala, že vlastně i do určitý míry, chápu některý lidi, jo, co říkali, že, že vy tak a tak, ale to je přesně to, že je vlastně ta face feminization surgery, že vám vlastně trošku se sesekají v obličeji, aby byl jako jemnější trysy a podobně. A prsa, aby se vlastně to, ta figura a to tělo víc jako uh, feminizovalo a podobně. Takže na tyhle ty zákroky, abych se vlastně sama cítila dobře. To je ten můj finál asi. Jinak uh, co se týče toho základu, tak to už mám všechno za sebou. Vlastně operace spotku a dokončená ta tranzice, kde to končí vlastně tím, že dostanete doklady, kde máte konečně F -ko a už nevznikají problémy, když jdete někde do čekárny a podobně. Takže takhle legálně už to mám uzavřený. Teď už jenom to, co já chci sama pro sebe, aby se cítila dobře mě čeká. Tak jsi vybírala jméno? Já jsem milovala jméno Zoe. Aha. A On byl takový seznam, Rodově neutrálních jmen, protože vy si na tu dobu, než než dojde k té operaci a můžete si vzít plně ženské jméno, tak na tu dobu té tranzice, tak musíte mít rodově neutrální jméno, vlastně i tvar příjmení. Hmm. Takže já jsem vlastně byla Zoují Černých, aby to černých? bylo jako neutrální. Jo, ne černá, černý, ale černých. Aha. A, a já jsem tam v tom seznamu někde dole našla Zoují. Já si říkám, tak to, to, ale ne. Ale tam bylo v závorce procento a extrémně nízký procento. To jsem neřešila, Co to takže znamená, jsem šla nízký na to, to hned řeknu. Jo. <laughs> to Právě hned řeknu. Šla jsem vlastně na tu matriku si změnit to jméno, tak jsem tam dala to jméno a ona, jo, jo, super, tohle by mělo být v pořádku, no a za pár hodin mi volá a no to jméno, já vám ho jako nemůžu dát a podobně. A já vždycky jsem ho našla jako na tom seznamu, já bych ho chtěla. A ona mi říká, no, toto to číslo v závorce, vlastně ty procenta, to je kolika lidem z celého světa to jméno schválili, takže tam je ta úspěšnost jako strašně nízká, ale že můžu zkusit napsat uh, jedný paní do Německa, která mi udělá vlastně vědecký posudek na to, jestli to jméno reálně můžu použít už teď v téhle tý době toho, té tranzice. Tak jsem, a že to bude stát samozřejmě nějaký peníze, asi si myslím, 800, to stálo, tak jsem samozřejmě hned psala do Německa té paní a ona mi to nějak obhájila, že někde v Maďarsku, blablabla, bla, bla, už nevím, už si to nepamatuju. A že teda to jméno je OK, tak mi ho nakonec teda schválili. A to jméno myslím, že teď díky tomu, že já jsem vlastně ho takhle vybojovala, tak je v, už v tom seznamu těch rodově neutrálních jmen. Nejsem si úplně jistá, ale myslím si, že potom hle, už ho ty lidi můžou mít taky. A já jsem chtěla jméno, abych si pak nemusela jméno měnit znova. Jo, protože většina těch lidí si dá to nějaký neutrální jméno na tu tranzici v tom období. A, a pak, a pak po operaci si dává úplně zase jiný ženský. A já už jsem prostě chtěla mít klid a mít to prostě hotový. To jsou jaký jména? Co? neutrální? Jo, to jména. je... To je... No, no, třeba, já nevím. nevím. Já tam jsem jsou... kluk a jsem Karen, ale v Americe jsou ženy Karen. No, tak tohle to je třeba úplně jako typický. Když je, uh, ježiš, já přemýšlím teď. Alex? No. Je to? Ne, netuším už ne. teď, jak ty jména tam Asi jsou. Asi tě nic jiného, kromě Zoe, nezaujalo? A ne, ne, <laughs> přesně. ještě tam byl Vivian, myslím. A to vlastně můžete číst jako Vivian a ten Vivian, že jo, takže to byla to bylo vlastně moje druhá volba, kde by mi neschválili Zoe, tak být Vivian. A Black? Black, nebo tam jako ne, já černá. jsem černá, měla být původně a nechtěla jsem to příjmení a i do budoucna, jakoby práce v zahraničí a podobně, tak mít jméno bez diakritiky a hrozně se mi to spojení Zoe Black. Zoe Black, takže jsem si to dala do té angličtiny. To jsem prošlo to? To sama. Jo, tak to už ta změna příjmení, to si zaplatíte a to většinou projde. To je skvělé, takže jako uh, oficiálně to Zoe Black. Oficiálně mám v občance v Zoe občance. Black. A co plánuješ teďka? Vlastně byla jsi v no. Big Brotherovi, jsi známá, na sociálních sítích máš velký dosah a to měla i předtím, než jsi šla do. Big Ani ne tolik, já jsem měla nějakých 9,5. a mm takových těch do krve vydřených followerů za, za x let, no, a byla jsem hodně překvapená, když jsem pak otevřela teda ten Instagram. Kolik tam máš teďka? 32 tisíc. A jo, prostě ten vlastně ta, ten fanouškovský základ jsem tam měla nejsilnější, co jsem se tak dozvěděla, takže za to jsem právě strašně vděčná, pro mě už tohle z toho výhra. A dá se na tom jakoby hezky stavit, respektive já bych chtěla se věnovat hlavně tomu, co mám ráda. Odešla jsem vlastně z práce po skoro deseti letech. To zba kde? To jsem dělala vizual merchandising uh, v obchodě s konfekcí. Aha. To je vlastně, že se staráte o estetickou stránku toho obchodu, děláte výlohy, figuriny, nové kampaně a podobně. tam co jsi tatovala? A si to, tato to se učím. To Učí se učím. Se. Respektive prostě tetuju známý a jejich známý, protože potřebuju, to je to, co chci říct vlastně, že to, čemu bych se chtěla věnovat do budoucna, je vlastně tetovat sama na sebe, mít prostě nějaký salon nebo být součástí nějakého salonu. Tak to je to moje prioritní, na čem teď vlastně pracuju, našetřit si ty peníze vlastně na, na, ten, na tu licenci. A chodí spolupráce, nabídky na něco, protože... Zad, zatím to ještě tolik není. Zatím to je spíš interviews a rozhovory a různý tyhle ty věci. Ale spolupráce jako takový zatím ještě ne. Tam hodně řešili, vlastně jako ve vile, kdo... Ježíš, to, to bylo furt. Co bude dělat. No. Vlastně všichni chtěli být influenceri. No. Standa chce být No, standa, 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 ten to hodně, jo, tohleto, no. Ten chce dělat reklamu na CBD, co jsem Taky myslím, že to tam bylo, no. Čemu by se chtěla ty, kromě vlastně tomu te hmm. tetování, věnovat? Tak... Uh, v té influenceřině jako takový, tak tam je to asi nějaký to odvětví fashion, beauty. Uh, vlasy, make-up, že jo, a podobně. A hadry, asi nejvíc. A na Fashion Week tě zvou, už to jsem koukal, uh, že tam... jo, jo, já jsem tam byla teď, protože můj kamarád vlastně tam měl přehlídku, Honza hmm. smejkal. Hmm. Měla jsem od Honzy vlastně mikinu a košili uh, v domě, takže moc děkuju. A si to tam slušelo, já jsem viděl jo, videa na Instagramu. Hmm. Bylo, to, bylo to super, no, takže vlastně jsem tam byla pozvaná přímo vlastně vodněji. Takže jsem vzala přítela a šli jsme se podívat, no. Měla, jako, jsem koukal na tvůj Instagram a jak jsem se koukal na Vojo, mm -hmm. tak jsem si říkal, jak to vlastně zkresluje, jak jsme se o tom bavili, no, že, no. Jako, že na Vojo je jiný člověk. No úplně, úplně, ten, to je prostě šílený, no. To je právě to, proč nemám ráda třeba i jako studiový fot, nebo ateliérový fotky a podobně, protože ta fotka vlastně to není plastický, je to prostě plochý a, a mě to hrozně jakoby zvýrazňuje tohle, že já pak reálně jsem chodila po vila, teda po a tam prostě ta fotka, že jo, kterou, která, byla většinou použitá všude. A takhle jsem jí dala vedle, já tam vypadám jak Jennifer Coolidge za mladá prostě, ta čelist a všechno, to tam je strašně zvýrazněný. Přitom, když se na sebe koukám, nebo jí jsem říkala holkám, jako vypadám takhle reálně? Ne, nevypadáš, prostě úplně strašně šílený, no. A víš, kolik bude stát ta operace? Kterou? Neřešila jsem to ještě, ale bude to určitě jako nějakých stovky tisíc, prostě třeba 100, 200 tisíc, těžko říct. Jsou to dělají v Čechách? Jestli to je Ur, jako... No, v Čechách se to asi taky dělá, ale já bych na tohle šla do zahraničí, kde jsou v tom jako větší profíce. Si víš, kde? Jestli to je třeba ten Irán, kam Třeba Turecko jezdí? je super, Turecko. No a takhle. A máš nějaký jako čas, kdykoliv jsi na to dala? Kdy na To čas, půle, čas uh, upřímně kdy... ještě ne. Chtěla bych to stihnout do roka nebo do dvou let max, protože čas běží a ať si to ještě co nejdůžil. Budu držet palce, ať se to podaří, ať jsi spokojená a ať hlavně se ti zadaří ve všem, co chceš. Děkuji moc. Děkuji moc, že jsi přišla. Taky děkuji a děkuji za pozvání.